Násobení a dělení čísli 6: 7, strana 10, cvičení 3, druhá část tohoto cvičení. Přečteme si zadání je právě 1510, pořad začíná v 1955. Zbývají beru si hodiny. 1510. Takže 15. To jsou 3 hodiny odpoledne, 15 5, 15, 10 a malá ručička se takhle posune. Tak, za další hodinu bude 16.10, za další hodinu 17.10, za třetí hodinu bude 18.10 a ještě za čtvrtou hodinu bude 19.10, ale pozor, 19.10, ne 19.55.

Minut. Ví, je, tohle smažu. Fuj. Tam jsem chtěl napsat minut. Minut. Tak, teď je to v pořádku. 4 hodiny. 45 minut. Ještě jedno cvičení si ukážeme. Je právě 17.40. Pořad začíná ve 20.00, čili přesně v 8. Takže jedeme 17.40. Tak, takhle je to 17, 5 hodin odpoledne, 17.40. Tak, a malá ručička taky bude. Malinko za půlkou, 17.40. Tak, za hodinu, když velká ručička oběhne, bude 18.40. Za další hodinu, bude 19.40, ale pozor, má to být přesně v 8, přesně v 20.00. 5, 10, 15, 20 a tahle tato docukne takhle přesně sem. Čili je to za dvě hodiny. 2 hodiny. Hodiny. 20 minut, a teďka pořádně to slovo. 20 minut. My, not. A to je druhá ukázka z druhé části cvičení.